Bambus lidi tady, Ježíšek jedna z Microboxu, já vás vítám u mého, nevím co to bylo za zvuk, kouzelného průvodce, jak to tak vypadá na turné a co se bude dít, co budeme dělat. První věc, jsem zatím pořád doma a právě čekám na mého milovaného dědečka, který mě odveze na hlavní nádraží, protože mi nejede žádný autobus a na kole s touhle taškou vážně nepojedu. Protože je to dost těžký, je to všechno, co mám. Řekli nám, že máme být úsporní, protože autobus bude už tak dosmarovaný. Takže je to menší sportovní taška, snad se utudiu můj taťkův. Můj taťkův Baťužek, který mám takový věci, který, nebo mám ho hlavně na věci, který se potom budu chtít vzít na nějakou lokaci. Jo, co já vím, jestli si do toho dám nějaký malý rezervní pití, když tak náhradní tričko, deodorant, protože člověk se potí jako prase a všechny faninky mě chtějí objímat. A já nechci, aby potom pládali, což samozřejmě budou, protože jsem je zrovna objel. Takže jsme to nějak moc to nevylepším. Ale alespoň to nebude moje zavinění, respektive zavinění mým pyžma. Fuj, to je pěkně nechutný. Tudíž, to je prozatím vše. Právě jsme dorazili, za mnou můžete vidět menší část české lesplayerské scény a já jsem si dal velice zdravé jídlo, protože mě znáte. A za chvíli pojedeme autobusem a já se vám zase ozvu. To je Fimler. Akorát vypadá strašně teple, protože se oholil. Je to moc velká reklama. Je to moc velká reklama. Je, viděli jste už tenhle krásný obrázek? Viděli by. Každopádně ho budeme mít na tričku. Já tam nejsem. To je krásný, já tam jsem. Wow. Objíždíš, Ježí. No teď už jsme vlastně. A jo. Ono to vypadá, jako když se zamyslíte, že Ježich by stál přímo za Hausem, akorát se mi to nechce zaostřit. Kdybych stál přímo za ním, tak to by vypadá. Nechce. Jako když mu lehce strkám nohu. No nic, my vyrážíme z Prahy a za chvíli se uvidíme. Páčko. Tak, a tady projíždí, a to je auto, to není ten sakra. Je to pořád auto? Myslíš k tomu auto? Tohle je taky auto? A odjelo. Tohle je taky auto, nebo ne? Ne. A tohle? To je silnice. A šipky. Auto. A pruhy. Oh. A tam jsou nějaký dvě baby, ale tam jsou nějaký dvě baby. Co? Tam dvě baby nějaký. Ty vole, pojď. Teď se na mě chvíli nedívej, jo? To je baba, to co tam jde? Teď se chvíli na mě nedívej, jo? Tak jo. Ježišmarja! To jsem teda viděl víc, než jsem potřeboval. Ahoj. Raz, dva, tři zkouška, slyšíte mě? Ne! Tady něco šumí. Paráda. Tak zatím zkouška, zatím ještě nic důležitýho nemáme. Doufám, že máte rádi oranžovou. Já ne. Ahoj, já vás vítám. Omlouvám se. Omlouvám se, mlč.
Omlouvám se, že jsem nic nenatočil, když jsme přišli, ale bylo to tady takový divoký, pak jsme šli na večeři. Teď už je něco asi 1 ráno, bohužel jsme chtěli spát, akorát nám to trošku nevyšlo. Jsem na pokoji s Fimim. Půl druhý. Mým miláčkem a půl druhý. Ahoj, zdravím všechny fanoušky. Ne moje samozřejmě. A ještě je tady u nás Artix. Ahoj. Tady stojí před chvilkou. Já, knedlík s vámi. Válel se tady po zemi chudá. Příživ. Co kecáš? Takzvaný příživ. Vůbec nemůže chodit. Nějak se mu motá hlava. Sás, já můžu chodit. Tak a já jsem vás chtěl teda, já bych vás tady provedl, ale on tady moc není. Máme tady náš krásný kouzelný pokoj, jsme na nějakých kolejích. Je to krásný. To tady není. Zásuvky chvilku nefungovaly, protože nám protože jsem vyměnil žárovku a vypnul jsem pojistky. Jo, a já jsem se leknul, už jsem chtěl jít fakt seřvat, protože už něco štvalo. Protože nemáme, tady je za dveřma, je taková menší chodbička, tam je skříň a doleva máme společný záchody a sprchy. S vedrem a artikce. Protože jsem jim bych jim to ukázal, ale nechce se mi vstávat a rozsvícet tam, už jsem v postýlce. Já jsem zamknul navíc. Jo, navíc. Fy mi zamknul, aby se sem nedostal, víš. Aha. Pak ti šel otevří. Já jsem hodně zkrátka. A tam ve sprše ani na záchodech nefunguje světlo. Jo, na záchodě jsem vyměňoval. Jo, a už funguje. Ve sprše ne, protože tam by musel být. Paráda. Takže už můžeme chodit močit a nemusíme se bát, že nemočíme. Že teda nemočíme do zájedu hajzlu. Protože, co? Já se s vámi, jo, koukejte, už padá, už vůbec to nezvládá, chudák. Já vám ukážu snídaní. Jo, tady máme, kterou máme. Připravenou snídaní. Já mám tuhle. Tady máme. Jestli to s Ježichem rozpůlíme. To jsme ulovili. Ještě jsme si teda objednali bagetu. Já jsem byl u knapa, on má to mrcelý, ty vole. Já vím, protože jste mu to nesežrali, vole. On mi dal jeden, abych upadl. Ty jsi mu to nesežrali. No tak to jsme tady jako ulovili takhle croissant. Já jsem jich ulovil 10, byl mi jeden, vole. Je to bída, no, tady s lidma. To je špatný, vole. Každopádně já tedy doufám, že se vám zatím videjko líbí. Zatím pocity nemůžu nějaký říct. Zatím to byla jen cesta a tamhle hází Artix s klíčma. Jsou to naše klíče? Ne, já je mám vyskovaný na teď. Dobře. Jinak než to o té občance a gogova kamera? Jo, myslíte, jak Gogo ztratil kameru a já jsem ztratil občanku? Ne, to říkat nebudu. Jo, ztratil jsem občanku. A ještě vás samozřejmě chci pozvat na Fimladův kanál, abyste se podívali. Děkuji, Ove! Protože je to velký úžasný člověk. A to bude tedy vše. Já se s vámi loučím. Mějte se zatím krásně. Uvidíme se určitě ještě dál. Zatím pa. To je hajzl. Zajímá vás, jak spíme? Vůbec nijak. Takhle jsme se uložili do postele. Jo. Oh. Je tam. Co tam je? Oh my god, gay time. Oh, je to divoký mrošt. Takže takhle spíme. Sladké. 3 hodiny ráno. To nemusí vědět. Je 8. Mami, je 8 večer. Před chvíli skončil večerníček a my můžeme spinka. Jo, večera byla dobrá, přijďáček. Don't starve, dobronoc. Don't starve, Víš, že nespím. Dobré ráno, vítám vás. Je středa. Dneska jsme krásně v Plzni. Tady Artix malá kunda. Píp. Je nevyspalý. Když to kvůli tobě budu se vypípat, protože na tebe se nedá nenadávat. Fakt, po dnešní noci tady s tím blbečkem. Už. Je to vůl. Kecal pořád, už jsme ho museli mydlit. Ještě, že má vedry tak velký, Ježiš, tak velký svaly a dokázal ho zmydlit. Takže jsme všichni velice šťastní, že máme vedryho. Máme teďka ještě asi hodinku čas a právě přišel film. Ježiš, vybláda, ty bys těch brýlí vypadá strašně blahý. To bláda nosím. A máme takovou hodinku, aby jsme se pobalili a abychom si umyli. A což je růžovej. To já tam mám filtr, víš? Ty živočky. Jmenuje se to Pink Forever. Takže tak do hodinky vyjíždíme a budeme už
Brně v nějakým tom pekle. V Brně. Ahoj, právě se nacházíme v kulturním domě Peklo, teda doufám, že se to tady tak jmenuje. Každopádně jsme na lokaci v Plzni a zvenčí to vypadalo doopravdy, že to bude peklo, ale je to doopravdy pěkný, já vám to ukážu. Podle mě to naprosto fajná, teď stojím takhle v rušku, tady jsou místa, tohle jsou první VIP lejny, teda předpokládám, jo, je tady pásy a ukonče. Tady máme jednu krásnou hostesku a tady máme takhle pódium. Tam teda budeme stát. Nevím, proč je tam kazatelna, ale proč ne. Teď vás teda provedu ještě z druhé strany. Podíváme se, co máme tady. Upsky, lehce. Ale nemáme rád tyhle stěny, to je jedno. Takže tady se dostaneme na pódium. Na pódium. Tady máme pár lidí, tamhle stojí Vizardy a telefonuje. Zřejmě nějaký problém. Ano, tady máme krásný složky, moravský kraftkon. No, dobře, co se dá dělat? Takže tady je takhle organizační tým a já tady někam mám jít. Tam jsem ještě nebyl, tam je nějaká šatna. Asi, já už nevím. Možná, když půjdeme sem. Teď půjdeme sem. A se dostaneme za ostatníma. Já jsem to už jednou možná přešel. A ještě sem. No, bože, tolik schodů. Ahoj. Ahoj, Ondro. Tady máme zbytek Dement Party. Může tam někdo zamávat? Všichni nás serou. Zdravíme. Ahoj. A tady někde, když budeme tiší, tady byl Mr. Kravák. Pracuje. Tak ho nebudeme rušit. A půjdeme tamhle za zbytkem. Tady jsme se dostali už na ochos. To vám můžu ukázat z hra. Samozřejmě pak budou ještě nějaké záběry, až tady budou lidi, protože tohle je celkem o ničem. No tak teď už všichni přišli a my máme pár fanoušků. To by bylo hodně bídné. Ne, lístku je prodáno tuším 500, teď si nejsem jistý, takže to bude fajn. A tady jde největší striptérka a nejkrásnější holka celého turné. Ahoj. Počkej, uhni za tebou. Jo. A tady je teda zbytek kluku. Ahoj Vedry. Vedry, GG. Didi? Šup, čekám. Šňupací king. No jo, úžasný, šňupací king, ať se jde bodnou. Já zdravím všichni živočišné. Didi? No počkej, řekl jsem Didi. Challenge, ne? Challenge. Hodnej, není to vůbec jediné na tom koberci. Ale jede. Dobře, dejme tomu. Takže pokud se chystáte do Plzně a koukáte na tohle videjko, tak už jste tam právě byli, protože tohle videjko vypustím až potom, co se vrátím domů. Didi! Tudíž to je zatím takhle všechno. Jsem si pro vás připravil takový malý unboxing, je to naprosto úžasné. Dostal jsem tady taštičku od organizátorů, kde mám nějaké překvápko. A konečně naše tričko Minecraft Boxové, no není to úžasné. Tak se na to hnedka podíváme, co Strejda Ježíšek dostal. Takže počkejte, já to takhle otočím. No doufám, že to bude vidět, ono je tady celkem tma. Tak první začneme tady. No jo, je. Yeah. No není krásný, no podívejte na něj, já ho vyndám, počkejte. Tak, jo a jak ono se to rozdělává, no to jsou čarodějoviny. Počkejte, teďka budete chvilku koukat tamhle na zem, no ta je hezká, vidíte. Já vím, proto vám ji ukazuju. Tak, zahodíme nepořádek. A hned se podíváme, mám Elko, no oni si to pamatujou. Tak já ho tady takhle jako z toho hodím, aby jsme ho viděli, protože mám přeci jenom dvě ruce. Oh. Je to ten obrázek, který jsem, počkejte, židla není nejlepší řešení. Hop. Je to ten samý obrázek, co jsem házel na Facebook, potají, nikomu jsem neřekl, že to bude obrázek na trička, takže překvapko, hahaha. Doufám, že se vám líbí, mně se líbí naprosto úžasně. A teď tady za mnou prošel Tomcat a chtěl mi olíznout ucho, naštěstí jsem uhnul. Takže to je tričko, wow, to je krásné, hnedka si ho na sebe vezmu, zatím mám na sobě tričko turné LP, které jsem vám již ukazoval. Dostal jsem fixu, zelenou, no jo, podívejte na to, velká kvalitka, no tak to tady odložíme. Zelenou teda nevím, k čemu mi bude. A ještě tady máme dále
Co tady máme? Je. Tak to už je všechno. No podívejte se na tu hromádku, co jsme dostali. Turné LP ve barvě zvratku. Přesně tak ta barva vypadá. Dokonce má ty malé oranžové kousky, co se tam občas objeví. A tady máme placičky. No podívejte na ně, nejsou krásný. Je, ono se vám to trošku leskne, za to se vám omlouvám. Každopádně si ji můžete koupit a uvidíte to sami. Tady máme ještě placky turné LP, náš krásný autobus. Se omlouvám samozřejmě za kvalitku, ale bohužel mám jenom telefon, kameru ještě nemám. A naše náramky, no, ten je krásný, já si ho rovnou vezmu, abych byla, sakra. Je to velice, moment, počkejte. Tak, a my si uděláme rovnou přehlídku, víte co? Já vás takhle položím. Teď jsem se v tom zasek. Promiňte. A vezmeme si tričko Minecraftu, protože je mnohem lepší samozřejmě. Já si možná sundám tady moji krásnou tu pisačku a vezmeme si. Někdo hledá smusu. Tak, ještě si vezmeme nárameček na druhou. Ne, nevezmeme, dám si takhle oba. Na jednu ruku, já to dám asi ségra nebo tak někomu, protože ty budou mít radost a já ty náramky nenosím teda, pokud nejsem na akci, tak, protože mě je to nepříjemné, dřív jsem nosil hodinky, ale nebylo to ončo, zvláště když jsem s tím pořád někoho škrábal, když jsme se koupali, nebo tak. Tak, ať jsem celý krásný, teda aspoň doufám, no. Tudíž, tečko, naprosto parádní. Je to design dělaný hlavně pro holky, jak jste si všimli, dva velké ovalovité tvary přesně ve výši prsou, takže si můžete říct, teď si šahám na Ježicha a, ne, hauze nechci, teď si šahám na Ježicha, Ježichu. Dřív než já, což je teda trošku trapný, takže máme takové... Takže ty kopíruješ Goga? Ne, bim! Takže za chviličku budeme nabíhat na stage, já se vám pokusím ukázat, jak to tam vypadá, ale uvidíme. Počkejte. Tak to zatím vypadá, zatím vše! Co House zmlátil Menta, konečně se Mentovi trošku v hlavě přeskočilo a ví, jak to má dělat. Ježichu, promiň, já Minecraft už... Řekni, že ten tričko je hezký. Je hezký, je moc hezký, je nejlepší. Ať se ho koupi. Kupte si je za dobrou cenu, nevím za kolik, ale je dobrý. Tak, hodnej. Tak nic, nic se neozvalo. Fuck! Právě jsme partičkovali tady spolu s Gogoušem. Šlo to? Jsme YouTubeovou partičku, ještě jsme v tom byli teda tak trošku panicové. Jo. Zatím jsme to zkoušeli jenom na Craft Campu. To se ani neskoušel. Ne, já jsem tam nebyl akorát. Jsi hloupý. Tak to jsme zkoušeli už s Craftem, je to parádní, takže někdy doufám, že se tam dostanu s Craftem. Craft je dobrý herec, Craft. Craft je fajn. A tedy... Za začátku to byly trapasy. Začátku jsme nebyli zladěný.
Ku koncu to bolí těžké pasy, ale lepší. Ale už vtipný, takový ty přijatelný. Jo. No nic, teď kdo má potřebné? Netuším, ale už mě to nezajímá, ale bo jich nemáme. Dneska už máme volno. Volno. Jdeme se loďom. A zítra jdeme. A máme oddych. Směr Hradec. Tady Gogo rozjíždí velké Photoshop skilly. To je malování, Ježíš, malování. To jen si nikdo věděl. Wow. Nikdo neví, co to může být. Co se z toho stane, co se z toho vyklube. To prozradil. Ne, říkám, nikdo netuší, co to může být, co se z toho stane. Já tuším. Já si myslím, že to bude nahatej smusa, jak se válí na hotelovém pokoji. Ježíš. Pokrytej pizzou a hlavně kukuřičnou teda. Za... teda. Za kukuřičnou. Ten smusa má, ale... Ne, to maluješ! Dneska už nakoupit. To je určitě prsatá paní, viď? Jo? Tam má takhle prsa, tady jsou dvě prsa. Proč? Takže tohle kreslí Gogo, no? Protože tyhle dneska... Šikulka. Respektive svůj... Právě Minecraftbox tě znesl, Minecraftbox tě ponosí. Protože z toho nekrát. Takže si dělám srandu. Každý jde sem za sebe. Ale prase to je. Je stejně strašně málo. Prasto. To maximálně, ta se nejde. Ty srap utíká před fanouškama. Tak právě jsme dorazili do Prahy, jsme tady na nějaké vysokoškolské koleji, což je tady naše ubytování na... Dnes je co? Momentíček. Dneska je 14. tuším, že? Dneska jsme byli v Plzni, takže je 14. středa. Tudíž dnes spíme ve středu, spíme tady. Oproti tomu prvnímu ubytování musím říct, že jsme si hodně polepšili. Jsem strašně rád, je tady konečně funkční sprcha, svítí tam světla, je poměrně prostorná, že myslím, že to bude v pohodě. Trošku se nám změnilo rozvržení pokoje. Já tady musím posunout postel, protože jsem si ji narovnával, jsem posiloval a nevešel jsem se sem. Takže tady spinkám já, mám to momentálně vyházené, protože se mi nějak se mi pokazilo se mi věci v tašce, takže jsem to... Já to mám momentálně rozházené, bohužel nějak se mi prostě v tašce se tam přeházel, takže se to budu muset se skládat znovu. Tady spí Fimi opět a vypasovali jsme k nám ještě cvrčka, tady mám svůj krásný notebook a věci, tady je naše tričko, já nevím, já jsem vám ho možná ještě neukazoval tady. Jo, já jsem vám ho ukazoval v unboxingu, teď jednou ukážem si ho znovu, protože mě se fakt strašně líbí. A já doufám, že vám taky, že si ho třeba i někdo koupí, samozřejmě nechci vám ho vnucovat,
pak určitě domluvíme i nějakou soutěž, nebojte, tak. A takhle, to se tady nechám. To je tak krásný. Je, ahoj Fimi, teď tě vidí fanoušci Minecraft boxu celého skoro nahého. Co nám k tomu povíš? Vracím ti sprchový gel. Tak jo, to si nechám líbit. Tak, byl hezky mastnej. Jo, to já, no nic. Tak a já se teda podívám tady dál, děkuji ti Fimi. A ukážu ještě náš pokoj. Tady máme takovou předsíňku, tady když otevřeme tyhle dveře, jak se dostaneme na chodbu, tam vám ukazovat nic nebudu. Mám tady ledničku, tady jsou nějaké skříně, samozřejmě to nevyužíváme, protože jsme tady na jednu noc a bylo by to prakticky zbytečné, tady máme nějaký řád, jsme ještě nikdo nečetli. Tady máme záchody, tam leží sevny, já vám hnedka ukážu. Bohužel teda jsme v podstatě na jednom pokoji se sevnem, no co můžeme dělat. A tamhle je výherce soutěže, ahoj. Tak a tady máme tu koupelnu, která jsem mluvil již, na kterou jsem docela ahoj, ahoj, jak se všichni máte, já se mám fajn. Takže tady máme ten krásný sprchový kout, což, no už jsem viděl větší. Nechápu, proč je to vyvýšené, já si rozbiju hubu. A tady jsou Fimlarovy trenky. Jsem je ulovil. No teda, ale jaký máš krásný tričko, ty měláš radost, kluku jeden. Jo, já měl plný ruce práce. Tak a to je tady takhle vše, já si vás vezmu, ať mě líp vidíte. Doufám, že faninky neomlívají, protože jsem bez trička. A pokud... Ale pokud, tak za to budu moc já. Pokud, tak za to může Fimi. Protože ze mě to tričko prostě serval. No, už je vyhozené. Já vám můžu ukázat ještě vlastně, kde my jsme. Třeba to tady někdo poznáte. Tady máme krásný balkónek, tak podíváme se. No, ono to moc neuvidíte, protože můj foťák je, teda můj foťák. No, kdybych měl foťák, aspoň já mám telefon. Tam stojí nějaká dodávka. Tady to takhle máme. Tamhle někde nám stojí autobus. Tamhle jsou lidi, které neznám. To studí do háje. Tady jsem se opřel o velice studenou tady zabradlí. No, vy to neuvidíte. A tak autobus vám neukážu, protože je někde zaparkovaný za rohem. Každopádně zpátky na mě. Já doufám, dneska v Plzni, pane bože. To bylo naprosto úžasný. Prodal se dopravdy dost lístků nakonec, díky bohu, jsem za to hodně rád, že tam bylo fakt tolik lidí. Vy jste určitě viděli záběry, já jsem se tam snažil něco natočit, bohužel jsem omezený každý den 20 minut paměť, protože můj telefon prostě není schopný přijmout 8 gigovou SD kartu, prostě ji nenačte, 2 gigovku v pohodě. A bohužel mám jenom jednu, druhou jsem si nekoupil, takže já musím vždycky přeházet to na svůj noťas. Teď jsem tam přeházel, takže naštěstí jsem, můžu se vám zase věnovat. Zpátky k Plzni, bylo to naprosto úžasné, já jsem si to dneska neskutečně užil. Já doufám, že to na těch videích bude vidět, bylo to fakt bombastický. Ke konci jsme tam měli tu autogramiádu, to bylo fajn. Jsem strašně rád, že jsem si mohl pokecat i s váma, s fanouškama. Protože to se, nikdy předtím se mi to nepovedlo, vždycky tam byl takový šrumec, že jsme si nikdy nemohli pokecat a furt podpisy a ani fotky jsem kolikrát nestihl, ani kolikrát někdo prostě se může, promiň, podpis ti dám za chvilečku, no a pak jsme se už nenašli a je mi to strašně líto. Doufám, že tomu se vyvarujeme. Teď jsme zavedli takový jiný systém, jsou tam takové ostrůvky a chodíte si za kým chcete. Vyjde to mnohem líp, je tam víc místa a fakt jsem si pokecal se spoustou lidí a jsem strašně rád, že jsem vás poznal, jste úžasný. Ty taky, Ježíku! Strašně se teď těším do Hradce, protože tam mám tam pozvané na guest listu, mám tam pozvanou moji babičku milovanou, mám tam maminku, tatínka, moje ségry, dvojčata, kdo jste to nevěděli, je jim 13, abyste se neptali, a mám tam bratránka, tam mám bratránkova kamaráda a svoje kamarády, kamarádku. To bude tak úžasný. Já jsem úplně plný emocí, jsem strašně, strašně rád, že jsem nakonec jel. Fimi se tady tak jako kroutí. On by nám možná chtěl zatančit. Nebudu tančit. To pojď nám, zatanči nám. Tak, počkej, musíme... Dneska jsme jeli dobře, ale... Dneska jsme jeli dobře. Hráli jsme. Zúčastnili jsme se Harlem Shakeu, sice jsem už hodně proti tomu, že Harlem Shake už by se dělat neměl, ale... Ale když už to tam teda rozjeli a fanoušci už se do toho pustili, tak jsem do toho prostě usnul taky a s tím jsme to tam rozjeli. A bylo to moc fajn. Teď jsem vám asi filmoval chvilku strop, sorry. Stane se. Tudíž já teď půjdu do sprchy a pak asi půjdeme nějak do Hajan. No víte, jak to dopadlo včera s Hajanama, když jsme tak nakonec... Tak to dopadne stejně. Tak to asi dopadne stejně, no. Dneska už se s námi knat nikdo nenastěhuje, protože pokoje už jsou fakt fajn. Ale jako nebráním se tomu, místa je tady dost, takže dneska by se nás sem vešlo 6 i 7, já myslím. Na já balkóně myslím, se i 8. Já myslím, že tady prostě vyhodíme postele z okna a dáme všude matračky. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Maximálně. 7 by se možná. Možná vyšlo. A ještě 8, tam někoho narvem na chodbičku. Jo, takže... Takže dobrý, no, já takže myslím, hotel, že... takže máme zase multiplayer room. Tudíž... To je zatím vše. Takže je čtvrtek ráno, je nám všem krásně. Vůbec nevíme, jak dlouho jsme spali, ale bylo to celkem fajn. Já musím říct, že vyspanej celkem jsem, ale myslím si, že se ještě chrupnu v buse. Jen tak pro jistotu, člověk nikdy neví. Dneska máme volný den, měli bychom jít na nějaký motokáry. Já to možná vynechám a půjdu ještě spát. Tady holky spinkaj. Ahoj. Ahoj. Holky jsou unavený. Měli jsme stávat už asi před 10 nebo 20 minutami a holky ještě spinkaj. Díky. A to je zatím vše. Toto video už je poněkud mimo turné, bohužel. Už je 2 dny po turné a mám neustanou postel. To je naprosto mimo. Au, pse, nepleť se mi tady. Víš, že já za nic nemůžu. Nikdo mě v týdně nevidí. A právě teď kopíruješ to pivo. Už je bohužel po turné, já jsem nebyl na celém turné, omlouvám se tímto všem fanouškům, které jsem nepotkal, ale v Brně se stala taková malá nehoda, skončil jsem v nemocnici společně s Domky, s Cvrčkem a tuším, že tam byl chvíli Esmusa, jsme chytli střevní chřipku, nevíme z čeho to je, z jídla nebo jestli tam někdo dotáhl infekci. Teď už je to jedno, bohužel jsem se nedostal na všechny lokace. Jak vidíte, jak i takhle se mi povedlo natočit půlhodinový video za těch pár dní. Pane, že je to spousta hloupostí, omluvte moje editační skilly, nejsem žádný profík, ale snažil jsem se vám to trošku přiblížit. Já se tady ještě jednou omlouvám, že toho prostě není víc a že jsem na turné chyběl, ale není to moje vina a samotného mě to strašně mrzí, věřte, že hned jak bude nějaká šance, tak se tam podívám. Zatím tomu tak není. Uspořádejte si nějaký kon na Slovensku. Tudíž já děkuji, že jste se podívali na toto videjko. Doufám, že jste si turné užili, nebo toto videjko užili tak, jako já jsem si užíval jeho tvorbu. Právě teď jsem řekl něco ve smyslu, co říká Touby. Zase ho kopíruju 2x za jeden záběr. Dobrá práce, Ježichu. Mějte se všichni krásně. Adios.